A Vítě Voříšek, 21 Guns. Znáte tu písničku? Já myslím, že jo. Zpívá to kapela Green Day. Mimochodem její zpěvák, pan Billy Joe Armstrong, já mu volal, jakože by přijel, ne? Ale on je nějaký nachlazený, takže jakože by tady nemohl mluvit, tak nakonec nepřijel. A myslím, že někde tady v hledišti je člověk, který se s ním zná. Já myslím, že velmi dobře. A, ano, vy pane. Ano, pane, pojďte. Jo? Pane, prosím potleskej pro pána. Dobrý den, pane, tak vy se znáte osobně s panem Armstrongem? Ne. Aha, pane, tak... Já jsem... Aha. Jo, pane, tak to byl asi nějaký omyl, tak to byl asi ten vedle vás? Ale umím rapovat. Umíte rapovat? No. No tak, když se nestydíte, tak to předveďte, no. Já do toho můžu dělat takový ty bubny, jako ten beatbox, ne? Že budu chvíli aspoň drsnej, taky. Jako, dáme to spolu? OK, no. Jo. Yeah! Ha! Yeah! Ha! Yeah! Ha! Motherfucker, some of the bitch! Yeah! Ha! Já myslím, že to bylo výstižné, tak není to ten člověk, kterého jsme hledali, ale myslím, že tohle to jako zpestřil náš program. Děkujeme, pane. Pane Mochrem, jak se jmenujete? Pane slyší, nevadí. Děkujeme, pane. Naschledanou.